Jimi Hendrix. Jdem za hostama. Dej panu si to. Motherfucka drami. Motherfucka ožralý Mike. Já nejsem, já jsem naprosto střížlivej. Čau lidi. Tady se přeje. Děkuju. Ahoj Luci. Ahoj. Zdar, nevím jak se jmenuje. Já jsem Šimon. A tady jsou další lidé, tady je Vicky, ale to není vidět, protože tady je skurvená tma. Tady je Pepa. A tady je Peťa. Jo, já se pamatuju, Majku. Tady je Marcelka. Ježišmarja. Vicky, ahoj. A zase dáme panej Mike. Natačej, prosím tě. Zekálka kurva. Zdar. Tady máme DJe. Jede bomby! Zdar, Majko, jed bomby! Tady náš DJ Michal, usmějte se, paráda! Dejme, usměj do kamery, čau! To mě kope do prdele, Majku! Čau! Zdar, mi cinky! Zdár lidi, jak jde život? Úplně super. To je tady těžká party, jo? Já jsem hlavní kamerama. Já bych no ne, nebudu. Zdár Majku. Pá. Komu to mohle rovnat? Ondro, podívej se na mě. Pičo, jdi do prdele! Vy se s tím, vole! Pičo, já ti to rozbiju, zkus to ještě jednou, vole! Tak jo, všichni točíme! Prostě si ho rádi kamerou. Sandwich udělej. Ahoj. Jsem stál. Kdo tam hulí? Kdo pak tady je? Nikdo tady není. Čajka. Čivlovna o samotě. Aha. Jsem se stál v posteli. Pamatuješ si to? Překazil šuka, monsa. Jo, to je rok. You happy you here. Obuvám si potiš kameru. To jsem vykrašoval do píči. Yes, man! Happy New Year, motherfucker! 2015! To je docela fajn, první den v novým roce. Prvoroční flip, dělej! Cash, please.